Dámy a pánové, naším dalším hostem je Mirek Vaňura. Vás poprosím, jestli byste to podal paní Martině. Já mám rtěnku, no. Právě, já z toho můžete pít i z rtěnky, on je to omyvatelný. Ale pan Mirek Vaňura je velký specialista a odborník se svojí paní na dokumenty z oblasti kriminalistiky. Teďko čerstvě vyznamenaný podcast máte, že jo, na Českém rozhlase 2. Včera jsme dostali první cenu podcast roku. Podcast roku, jenom abyste věděli. Oni nám sem totiž volají z té komise, koho se máme pozvat, víte? Říkají, proto to bylo na poslední chvilku. Oni říkají, dáme to Vaňurovi a my teda jako jsme hned byli pohotovosti. Ne, ale musím říct, kromě toho, tak vy pracujete vlastně se všema televizema, ještě s Českou televizí, s Novou, i s Primou taky. Na Primě jsme začínali před lety. Vlastně začínali. A do toho s Českým rozhlasem, tam máte svůj pořad, jo? A já jsem viděl váš dokument o těch Stodolových a mě zaujalo, na vás je vidět, že vy jste do toho úplně proniknutej, nebo proniklej. Mm-hmm. Je vidět, že znáte i ty policajty, ne? To známe oba. Že jo, s paní. S mojí životní režisérkou. To jste řekl hezky skromně, tak. No. My doma to máme mluvíme. Všichni, ale děláme, že ne. No. No. Ne, je to 25letá. Možná až 30letá spolupráce s ním. No a na vás je vidět, což tomu strašně svědčí, že tomu rozumíte, že víte, jak se to dělá, že znáte ty metody a že vás to hrozně baví. Hrozně mě to baví. Že jo? No, já prostě, mě občas naštve, když někdo říká, že jsme fascinováni vrahy. Ano, ano. To není vůbec pravda, každý, kdo si pustí alespoň legendy kriminalistiky, poslechne si kriminálku, to je jedno, nebo ty Stodolovy. My jsme, nebo já... Abych řekl, že jste fascinováni policajtami. Přesně, tou jejich prací, hlavně operativou. Je to opravdu vždycky... No, na to je na vás vidět, ale je to moc sympatický. No, já si totiž myslím, že my je máme opravdu na světové úrovni a my se díváme třeba na Primu, tam je nějaký zajímavý... Jsem rád, že na Primu a ukazujete na mě, no, ne, tam je detektivka, ať už z Německa, tam Šarik na dálnici vyšetřuje případy, anebo na nějaký hollywoodský film. A my máme stejně dobrý policajty u nás. Sedíme na gauči, díváme se na to v televizi a třeba tady v Praze 3 bloky dál je úplně stejný frajer, dělá výbornou práci, je to realita, ale nikdo o něm neví. To je ale za prvé škoda, za druhé šance pro vás, ne? No, proto jsme to vlastně začali před lety točit. Já byste viděl, já totiž přes Malešov jezdím každou chvíli, několikrát týdně. Uh-huh. Já tam kousek žiju na venkově a jezdím Slavošov. Ne Malešov, Slavošov. Já se vás nechtěl opravovat. To není dobrý, no. A jste mazanej, ale... doma na to nadávají, ale je to lepší mě nechat říkat kraviny. A nestojí to za ty háty. Přes Slavošov jezdím každou chvíli. A věděl jsem to samozřejmě, když se to kdysi jaksi odehrálo a tak dále. A vždycky se tam tak koukám a jsem tím fascinovaný. A jsem tím upřímně řečeno vlastně fascinovaný do dneška jako souběm, ne ty samotný akty vražd a podobně, ale tím příběhem, jak se to dělo v jedné vesnici. Ano. A jedno náhodné úmrtí za druhým, to nebo náhodný, takový častý úmrtí lidí v neobvyklých pozicích pod dřevem, pod kamenem, nebo já nevím. No, a nikdo se neptal, proč. No a to je tam něco, co mě úplně fascinuje. Já, nás taky. A proto jsme se ale k tomu vrátili. Protože my už jsme kdysi zpracovávali případ Stodolovy. A víte, my jsme najednou zjistili po diskuzích s těma našima kamarádama, policajtama, ono to pořád hrozí. No, to si myslím. Podívejte, lidem se chvilku teď nežilo úplně nejlíp, všechno nám zdražovali a tak dále. Tihle lidi jsou vlastně znova ohroženi jako před více jak 20 lety. Dneska žijeme všichni ve městech, ne právě všichni. My, co žijeme ve městech, tak si říkáme, jak by se to mohlo stát, no. Ale jeďte na Vysočinu, milujeme Vysočinu, do vesničky. Všichni rodiče si povídají, a to je dobře, s malými dětmi. Ano. Nesmíš tohle, dej pozor na tohle, tohle. Ano. Povídáme si se seniory. Neotvírají cizím lidem, až tady budou ty prodejci,
šmejdi, chvilku ano. Populární, teď už, tak nepouštěj je dál. Jo, povídat si se seniory, to je pravda. Nebo... Já jsem šel v tom pátrání, protože my jsme opravdu místy pátrali po těch lidech. Jdete ke staré hodné paní a ona před vámi po půl hodině u kafe otevře sklopku a tam má v krabičce 50 tisíc na pohřeb. Ještě dneska. To je hrozné. No jo, protože to je tradice. A toho Stodolově využívali. Jo, ty z tohohle toho vlastně vycházeli, že tam je šance. Budu mít aspoň na pohřeb. Jo. Protože mladý, než by přes tu notářku zaplatili, až s tím nemají problémy. Tady mám. Ano, to patřilo pohřeb. Vždycky k takovému, jaksi, takovému zodpovědnému ano. počínání. Nebudu vás nic stát ani mrtvej. No, fakt. Přitom já jsem koukal, že ty pohřby dneska se skoro nedělají, protože se zdají lidem drahý. Tam je výhoda, že ty mrtví nejsou schopní to reklamovat. No, to je pravda. Ale že jsou drahý i ty kremace nebo co a tak dále, takže ten pokles je poměrně velký. No ne, ale tohle to, že vlastně se to mohlo dít a nikdo neřekl. Není vám divný, že v jedné vesnici umře 8 lidí jako poměrně rychlým tempem. Přesně tak. A všechno jsou to vesměs starší lidi, že jo? A jeden je pod dřevem a v takových divných... Ono pak zjistíte, že v té vesnici se to šuškalo trochu. Jako... No šuška, jo, a to jo, se ty... zase šušká v každý, že jo? No. A tady už to bylo asi takový vážný šuškání. Jo, už se asi šuškalo, víc. No, ale každý se to bál říct. Dobře, bylo to před 20 lety. Šušká se dneska někde? Nebojí se to znova někdo říct? No ne, ale jestli je tam něco, co vám utkvělo jako takový ponaučení pro vás, nemyslím to obecný, ale něco, co za těch... Za to množství případů, který jste prostudovali a prolezli, že je nějaký základní takový element, který jste si všimli? Lidi nepřemýšlejí. To je základní element. V jakém smyslu? Všeobecně. Podívejte, já nechci být člověk, který nejde, když vidí roh domu, tak naschvál nejde u toho rohu. To už jsou takový. To vy máte takhle, že tak si to nemám. Od toho. Já právě to tak ještě nemám. To je ještě extra. Ne. Ale jinak... A jsem rád, že jste mi to řekl. No, to taky bacha. Jsem na tím. Ne, ale lidi nepřemýšlejí, jak se chovají. Já na přednáškách, když třeba se bavíme o kriminálce, tak říkám takový jeden případ. Vesnická, teď je léto, vesnická diskotéka, je tam krásná žena a teď se tam dobře baví a jde domů do druhé vesnice a je to třeba jenom 600 metrů přes les. Ano. Je takhle hezky oblečená. Jak to může vědět, že neprobudila nějaké možná i skryté deviantské sklony v někom, no, kdo se dal pět? No, tak já bych řekl, přes les nepůjdeš. No jasně, no ale já když to řeknu... Dokonce řek, já pro Boha nešla v životě přes les sama. No jo, jenomže já když to řeknu, tak se do mě pouští některé ženy a říkají, že jsem šovinista, je demokracie, ta žena může jít, kudy chce. No může, ano. Může. A já říkám, dceru bych tam nepustil. No zahynout může, kde chce, to jako no, na ale to tak... právo. Přesně. To je právo každýho. Lidi nepřemýšlejí. Někdy si tomu jdou naproti. No ne, tak tohle to chápu, to máte pravdu, že to je takový ten, mně se to tam sice nestane, no. Jsem tam šla 20krát, no a ještě má takový pocit karkulky trošku a tak, ale... No. Na co ještě třeba, že jo, vy se pohybujete kolem třeba násilných trestných činů často, jenom. Tak co vede k tomu násilí, to mě vždycky tam fascinuje. Různý věci. Že si někdo rozhodne pro peníze, to všichni tak. Chápeme, bych řekl, jako... No tak jsme říkali deviantské sklony, tak to je člověk, ale taky, neberte no. mě, já nejsem ani psycholog, ani policista. Podle mě to je člověk, který s ním bojuje, v určitý chvíli se nedokáže pomoct. Pro mě větší zrůda je člověk, který je absolutně zdravý, vy Stodolovi potřebuje peníze, tak si to prostě spočítá a řekne si, ta paní se nebude umět bránit, určitě ano, má doma aspoň 100 tisíc, chladnokrevně jde, zabije a odejde. To je podle mě větší zrůda. Prosím vás ještě, že se k tomu vracím a iniciátorem tam vlastně byla ona, že jo? Belky, ano. Hlavně iniciátor, ano. Já jsem přesvědčený o tom, ale nejsem sám, řada policistů, on by nevraždil, kdyby ji nepotkal. To je vidět, jak si chlap musí dávat pozor doma. No ale počkejte, on se jí bál. Tam třeba nám ve Slavošově říkali, tam byla hospoda. No. Bydleli naproti a on tajně myslíte, chodil... Myslíte ta Kristýnka nebo co? No, Kristýnka, ano. Já chodil do Kristýnky. Fakt. Já znal i Kristýnku. A v jakých letech? Nebylo to kolem roku 2000? Já jsem se Stodolovou netančil. No. Ale Kristýnku znám, to vzniklo v 90. že jo, po převratu. To byl high life, jako. Fakt? Kristýnka a její partner, tam měl takový vohon. Fakt? No, tak to nevím. No, to byl takový, jako že no, tam byl satelitní televize, my jsme to všichni koukali, nikdo jsme tomu nerozuměli. A říkali jsme, to je úplně jiný kafe.
než ten bolševický hnůj. Na kafe tam Studola nechodil, ten tam chodil po roce 2000 na pivo, chodil tajně a když ona ho šla hledat, víme od těch místních, on vyskočil z okna zadní, zádu, teď ona ho tam hledala, on přišel, čau, kde seš? Co děláš, tě hledám všude? On se bál, on se jí vlastně bál. No a takhle vyskakuje z hospody asi pět chlapů najednou, když tam přijdou. Jo. Nehledě k tomu, ona i Kristýnka byla ostrá. Fakt? No, no já jsem tam jednou přišel s takovou dámou na skleničku vína, otevřeli jsme jenom dveře a ona znala i moji paní a když jsme otevřeli dveře, tak řekla, dobrý, kde máte ženu? Ježíš. No. Takže tam se hlídali všichni navzájem, možná proto, že se to tam trošku mlelo. To byly devadesátky. To byly devadesátky, no. A ono je to taky rozdíl, vesnice a město, ne? No je, určitě. Tak dneska ty satelitní vesničky, my bydlíme u Hradce Králové, v takové malé vesničce, to je, my jsme rovina, my jsme opravdu v naší obci mezi kopci, máme tam dva malty, jsme na a jsme už Hradec Králové. A bydlíme v té staré zástavbě, a v těch devadesátkách, kolem roku 2000, tam přibyla vlastně nová vesnice. Že? Tam nevím, jak jim to tam... Někteří se začlenili, chodí do naší hospůdky, někteří už nechodí. A tam nevím, jestli se všichni znají. My tam ve staré zástavě určitě jo. Znáte. No, ale ve městě jsou i jiný ty druhy trestných činů. Ne? I, myslím, z hlediska té realizace. Hmm. Tak je tam víc lidí na jednom místě. Víc lidí na jednom místě, větší anonymita a větší příležitosti taky. Myslím, že kdyby tady byl policista, jakože už tady byli některý, tak asi vám říkali, že v devadesátkách to vlastně byla pro ně, je to hrozný to říct, ale jsou to velký úzovky, zajímavá práce. Jo. Tam se fakt jako pátralo, vyšetřovalo. A to se teda bavíme o násilné trestné činnosti, ono to bylo i jinde. Ano, ano. A dneska pro ně, což je ale dobře, vražd ubylo, pro ně samozřejmě, nechci říct ne, ale nemají tak zajímavou práci. Děje se to doma. Jeden můj dobrý kamarád, on už zemřel, vynikající soudní lékař, Pepa Pleskot, říkal úplně vážně, až půjdeš v pátek do ty vaší hospůdky a půjdeš domů, ne, až Dana bude dělat guláš na sobotu, že s ní začneš řešit ten problém ze středy. To jsem se chtěl zeptat. Ale to je pravda. Že se nemá řešit v kuchyni. Ne, no. On říkal, umej se, běž spát a vyřešte to až sobotu ráno. My máme, proto Ivanka nevaří. No on mě pak říkal, já jsem ten, který ty paní dokazuje, že on neupadl na ten nůž, no jo, ale jo. Že to bylo třikrát ze zhora. No ale to jsem se chtěl zeptat, to je velká pravda. Co tomu říkáte, protože jsem to četl jako doporučení doslova. Nesnažte se řešit věci v kuchyni, aby nevznikl konflikt, protože tam se nejvíc vraží, protože to je při ruce. Ale to je emoci. No nejasně. No a vy jste se ptal, no to je za prvé pravda, řeknu vám to každý operativec, vyšetřovatel a soudní lékař. A za druhý, vy jste se ptal na příčiny, tak emoce to je vlastně jedna z těch příčin. A to je teď velmi častý. Jo. Lidi doma žijou v nějakém hrozném vztahu. Ano. Ono se tomu, můžu říct, jak se tomu říká? Můžete. Ale je to teda fakt s ohledem na... A to řeknu, pak se to vystřihne. Je to s ohledem na to všechno okolí. Já nejsem policista, to můžu... Oni tomu říkají domácí zabíjačky. To je vlastně pojem. A proč se tak bál to říct? No. Takže to je krutý. No já jsem z Českého rozhlasu a z České televize, tak jsem se bál to říct. No, my jsme tady svobodný médium. Děkuju. Ne, jakože to je takové nezdvořilé. No. Když tomu tak říkají, k tomu tak říkají. No i tomu tak říkají. No. Jakože zabíjačky to jsou svým způsobem. No je to doma. No. No a oni tomu říkají, to jsou tyhle ty kuchyňský diskuze. No většinou, no. A je to takový, že... teď ale opravdu je to nadsázka. Tak dřív v těch devadesátkách, aby to srovnával, oni pátrali. Dneska jsou taky takový případy, ale jich míň. Oni říkají, my tam přijedeme, on nebo ona drží nůž a říká, já jsem ho nechtěl zabít. Co tam chceš pátrat? Mají pravdu. No, to je pravda. To je dost nudný. Ale je pravda, že ta emoce, to je vlastně ohromný nebezpečí, protože to je setina vteřiny, přesně tak. Která rozhodne o osudech životu třeba mnoha lidí. To je velká pravda. No a... Je tam nějaký...
To vy mi chcete dát ty dárky? No, no já po něj říkali, že jsi tam poprvé. No. Ne, to budete laskav, to je nějaká vaše knížka, že jo? No to mám dva, můžu teda teď? No, můžete. No, to jsou dva dárky. No, aby jsme to neprošvihli. Tohle, no, protože to je hloupé, že to tady držím celou dobu. Ne, tak to je naše poslední knížka. Poslední, aha. To je vlastně něco jiného než doposud. Jmenuje se to Očima kriminalistů. My máme podcast Na panáka a to jsou vlastně lidi, se kterými my jsme natočili řadu televizních a rozhlasových, říkejme tomu, dokumentů, případů. Ano. A oni mě vždycky říkají zajímavosti o sobě a tam se to nevejde. Jo. Tak já jsem je pozval na panáka a oni mi tam o sobě skoro všechno řekli. O tom je ta knížka, tak to vám děkuju moc krát, tak to se těším. No, to je zajímavý. Tohle to je náš osobní dárek. Aha, to je víno z našeho... Honzo, my jsme teď na Havaru. A kvůli natáčení jsme přijeli včera fakt ze Havaru a teď tam jedem na ten Havar. Ježiš, to mě teda přijde až... Ne, a já tam chodím, my tam jezdíme 23 let za... Už tam máme spoustu. Jste přijeli z Havaru a zase pojedete na Havar. Teď tam jedem, no. U Vídně se vyspíme. To bych s váma mluvil úplně jinak, kdybyste mi to řekl na začátku. Tohle je víno z mojí krví. No já tak tam... to nevím, jestli si dám. No. Já tam na každý podzim... Proč jste to nedal radši na transfuze? Nebo... Já tam chodím česat kamarádovi, pomáhám víno. To víno je v takových kopcích, neukazují značku na schvál. Jo, to ukážu já až. No. A to je tak, že ono, to víno se tam plazí takhle po zemi. No. Já vždycky každý rok vypasuju nový ty kleště, nůžky. Jo, a tím jak? A tam nevidíte. A takže... každou chvilku... Takže vy nevíte, jestli jste tu bobuli zrovna rozmáčk, nebo vám to teče z prstu. Tady jsem, to vidíte, jo. No, takže... Tak proto je to jako z vaší krví. No tak to děkuju moc krát, je od vás moc laskavý a děkuju moc. A skutečně to z Havaru. Moje, no. No a... Tenhle ten strom tam opravdu je. Tam a je mi teda ctí a mám k tomu velkou úctu, že jste vážili takovou cestu, opravdu. Protože některý sem nechtějí dojet ani z Prahy. No a... Tak děkuji moc. Ona to dokonce je krásná kombinace víno a ta knížka. A jo? A vy jste těch knížek vydali řadu, že jo? To je pátá, myslím. Pátá. Mirek Vaňura.